This is Srimad Bhagavatam, Canto 1, Chapter 16, Text 9, Translation. Lazy human beings with paltry intelligence and a short duration of life pass the night sleeping and the day performing activities that are for naught. Překlad. Líné lidské bytosti s ubohou inteligencí a krátkým životem tráví noc spánkem a den vykonáváním činností, které jsou k ničemu. Purport. The less intelligent do not know the real value of the human form of life. Význam. Méně inteligentní lidé neznají skutečnou hodnotu lidské životní podoby. The human form is a special gift of material nature in the course of her enforcing stringent laws of miseries upon the living being. Lidská podoba je zvláštním darem, který hmotná příroda uděluje živé bytosti v průběhu přísného vnucování svých bolestivých zákonů. It is a chance to achieve the highest boon of life. Je příležitostí dosáhnout nejvyššího požehnání života, Namely to get out of the entanglement of repeated birth and death. totiž toho, že se vyprostíme ze zapletení opakovaného zrození a smrti. The intelligent take care of this important gift by strenuously endeavoring to get out of the entanglement. Inteligentní lidé se o tento důležitý dar dobře starají tím, že se horlivě snaží vyprostit z tohoto zapletení. But the less intelligent are lazy and unable to evaluate the gift of the human body to achieve liberation from the material bondage. Ale méně inteligentní osoby jsou líné a nejsou schopné ocenit dar lidského těla a dosáhnout osvobození z hmotného otroctví. They become more interested in so-called economic development and work very hard throughout life simply for the sense enjoyment of the temporary body. Více se zajímají o takzvaný hospodářský rozvoj a celý život velice těžce pracují pouze pro smyslový požitek pomíjivého těla. Sense enjoyment is also allowed to the lower animals by the law of nature, and thus a human being is also destined to a certain amount of sense enjoyment according to his past or present life. Smyslový požitek dopřávají zákony přírody i nižším zvířatům a lidské bytosti je rovněž předurčeno jisté množství smyslového požitku podle jejího minulého či současného života. But one should definitely try to understand that sense enjoyment is not the ultimate goal of human life. Každý by se však měl rozhodně pokusit pochopit, že smyslový požitek není konečným cílem lidského života. Herein it is said that during the daytime one works for nothing because the aim is nothing but sense enjoyment. Zde je řečeno, že během dne člověk pracuje k ničemu, neboť jeho cílem není nic jiného než smyslový požitek. We can particularly observe how the human being is engaged for nothing in the great cities and industrial towns. Jak je práce lidských bytostí k ničemu, můžeme zvláště vidět ve velkých a průmyslových městech. There are so many things manufactured by human energy, but they are all meant for sense enjoyment and not for getting out of material bondage. Lidská energie vyrábí tolik věcí, ale všechny jsou určeny pro smyslový požitek a ne pro vyproštění se z hmotného otroctví. And after working hard during the daytime, a tired man either sleeps or engages in sex habits at night. A po těžké celodenní práci unavený člověk v noci buď spí, nebo se věnuje sexuálnímu životu. That is the program of materialistic civilized life for the less intelligent. To je program materialistického civilizovaného života pro méně inteligentní lidi.
Therefore, they are designated herein as lazy, unfortunate, and short-lived. Proto jsou zde označeni jako líní, nešťastní a žijící jen krátce. Mandasya manda pragyasya vayo mandayushascha vai nidraya hriyate naktam divacha vyarta karma vihi. Lazy human beings with paltry intelligence and a short duration of life pass the night sleeping and the day performing activities that are for naught. Líné lidské bytosti s ubohou inteligencí a krátkým životem tráví noc spánkem a den vykonáváním činností, které jsou k ničemu. So, my question to you is, which verse is similar to this verse? Which verse from the first canto is similar to this verse? A teď je otázka pro vás, který verš z prvního zpěvu je podobný tady tomuto verši. There is a similar verse from second canto. Yeah? Which one? Nidra hriyate vaktam yavayena shavavaya Jivachate hayarajan kutumba barane nama. In translation? That's saying that the living entities during the night they are engaged in the same Nidra hriyate vaktam yavayena shavavaya. Thus they are engaging their life in it or losing their life. Jivachate hayarajan, and during the night they are trying to take some wealth. Kutumba barane nama. They are Okay. because they engage with their family. Thank you. Otherwise, Thank you. Yes? In first canto is that Manda Sumanda Matayo. Yes. Manda Bhagya Vipadruta. Exactly. Manda sumanda matayo, manda bhagya kupadruta. The people of Kali Yuga are described. They are lazy, they are unfortunate, they are always disturbed. Takže je ten verš Manda Sumanda Matayo, kde je vysvětleno, že lidé v Kaliuze jsou líní, nešťastní a neustále zažívají nějaké strádání. So this word manda is mentioned 3 times in this verse. Takže to slovo manda je v tom verši zmíněno 3krát It means lazy. a znamená to líny. In Serbia, there is a male name, Manda. A v Srbsku máme mužské jméno Manda, But they don't know the meaning. ale oni nevědí ten význam. So next time I go back to Serbia, I will tell some of my friends the meaning of this name. Příště, jak se vrátím do Srbska, tak někomu ze svých přátel řeknu význam toho jeho jména. So how many of you consider yourself to be lazy? Kolik z vás se považujete za líné? Okay, so I have a solution for you. Dobrá, tak mám pro vás řešení. I have 2 solutions. Mám 2 řešení. Srila Prabhupada speaks about lazy intelligent and lazy fool. Šrila Prabhupád hovoří o líném inteligentovi a o líném hlupákovi. And active intelligent and active fool. A o aktivním inteligentovi a o aktivním hlupákovi. So lazy intelligent doesn't mean lazy. Takže líný inteligent neznamená líný. Srila Prabhupada describes that lazy intelligent means dhira, Šrila Prabhupád vysvětluje, že líný inteligent znamená dhíra, sober, moudrý, grave, vážný, thoughtful. uvážlivý, přemýšlivý, Thoughtful, yeah. přemýšlivý, Deep thinker. hluboce přemýšlející, myslitel. And maybe doesn't work so much with his hands and legs, but he works with his mind and intelligence. A on tolik nepracuje se svýma rukama a nohama, ale více pracuje se svojí myslí a inteligencí. So this is one of the principles that we will discuss later in the seminar after Prasadam. A to je jeden z principů, o kterém budeme hovořit v tom semináři po Prasadam. It's called use your intelligence. Říká se tomu použij svoji inteligenci. We don't use our intelligence enough. Nepoužíváme naši inteligenci dostatečně. Our thinking is not always very deep.
Naše myšlení není vždycky příliš hluboké. One of the greatest problems of modern civilization is shallow thinking. Jeden z těch největších problémů současné civilizace je právě to povrchní myšlení. This is opposite of deep thinking. To je opak toho hlubokého myšlení. And sometimes even in spiritual life we do that. A někdy i v duchovním životě to takhle děláme. We start to practice devotional service mechanically. Že začneme praktikovat dodanou službu mechanicky. We chant mechanically, we don't read mechanically. Zpíváme mechanicky a čteme mechanicky. Eating maybe is not mechanical Jedení není mechanické, because there is some taste. protože je v tom nějaká chuť. Association also may be mechanical. Sdružování se může být taky mechanické. Haribol, Haribol, without any interest. bez jakéhokoliv zájmu. And I promised I will give you two. I will give you two solutions A já vám slibuji, že vám dám na to 2 řešení for laziness. pro tuto lenost. So one is to become lazy intelligent, Takže jedno řešení je stát se líně inteligentní. and another solution for laziness I would like to ask you first. A to druhé řešení, tak nejdříve bych se vás rád zeptal, What is your solution to laziness? jaké je vaše řešení pro tu lenost? How do you deal with your own laziness? Because so many of you raised your hand. Tolik z vás zvedlo ruku, že jste líní, tak jak s tím nakládáte? Yes? Si dám nějaké limity, co bych chtěla zvládnout. So I make some limits, some goals I want to achieve. I make some goals I want to achieve, and then? A takže vytyčím si cíle, kterých chci dosáhnout a potom? Pracuji na tom. No? Pracuji na tom. So, and I am working on this. Well, that's very important. A pak na You tom, can set goals but do nothing. pak na tom pracuji, abych toho dosáhla, takže to je důležité. Stanovit si cíle a snažit se jich So when you dosáhnout. set a goal, then you work on it Takže když si ustanovíš cíl, tak je potřeba na něm pracovat. diligently. Velice diligently. You opposite of lazy, diligent. Prostě velice aktivně. Active, yes. It can be actively, okay. Okay, setting goals. Any other idea? Takže ustanovení Yes. cílu. Nějaký další nápad? No prostě se nakopnu a nezabývám se tou leností. So I push myself and I don't care so much about the laziness. That means you are not lazy. To znamená ale, že nejsi líná, You don't have this problem. že ten problém nemáš. Even during the class you are working. Že dokonce i během přednášky tady You are making pracuješ. some nice jumper. Něco tam pleteš. So you are doing two things now. So how can we say that you are lazy? Takže děláš 2 věci zároveň, tak jak můžeš říct, že jsi líná. Any other? Yes? Někdo další? Musím se nějakým způsobem k tomu motivovat. John. My God, so beautiful deities. I've never seen such Gornitai anywhere. Máte tak nádherná božstva, nikde jsem neviděl takovéhle gornitaj. Okay, sorry, Prabhuji, yes. Chtěl jsem říct, že musím najít nějakou motivaci. So I have to find some motivation. Motivation, yes, that's wonderful. Ano, najít motivaci, to je úžasné. So motivation helps you to overcome laziness. Takže ta motivace ti pomáhá překonat tu lenost. Budu se sdružovat s inspirovanými lidmi. I will associate with inspired devotees. Oh, excellent. Skvělé. Associating with those who are already inspired or who are inspired all the time. Do you know any devotee in this community who is inspired all the time? Znáte některého oddaného z vaší komunity, který je neustále inspirován? Are you the one or you know someone? Vy jste tím daný, nebo znáte někoho? I think you know someone. Já myslím, že někoho znáte. So can we hear the name of Můžeme
slyšet nějaké jméno, tak You can shout his name or her name. můžete zakřičet jeho nebo její jméno. Kdo je neustále inspirován? So they're always inspired, Ano, takže oni jsou neustále inspirovaní. never depressed, Nikdy nejsou v depresi. always smiling, Neustále se smějí. always enthusiastic to do Neustále some jsou service. nadšení, dělat nějakou službu. Your name? Jak se jmenuješ? Yes, Martin. Martin. Bhakta Martin has come very close to my idea and my solution. Bhakta Martin se dostal hodně blízko k tomu mému návrhu. I always say that the key to overcoming laziness is inspiration. Já vždycky říkám, že ten klíč k překonání lenosti je právě inspirace. If you are inspired, then nothing will stop you. Jestli jsi inspirován, tak tě nic nezastaví. There is no question of laziness if you are inspired. Není otázka být líný, když jsi inspirován. So then, here it says paltry intelligence. Tady je řečeno ubohá inteligence. Paltry means insignificant or worthless. Znamená to ubohý, nebo bezvýznamný, nebo zbytečný. So laziness and also refers to lazy in intelligence. Takže ta lenost se vztahuje právě k té taky k líné inteligenci. Now, I didn't say lazy intelligence, I said lazy intelligent. Takže já jsem neřekl líná inteligence, ale líný inteligent. That's different. A to je rozdíl. Lazy intelligence means that you are not using your intelligence. Líná inteligence znamená, že tu inteligenci nepoužíváš. And lazy intelligent means you are using your intelligence to achieve more with less energy. A líný inteligence znamená, že tu inteligenci používáš, ale děláš to tak, že abys vykonal méně energie pro dosažení toho výsledku. Or with less effort. Prostě vykonávat činnosti s tou menší snahou. So sometimes you need to do some work and you are thinking, how can I do this in the most easy way and the fastest way? Že někdy je potřeba vykonat nějaká práce a ty nejdříve přemýšlíš, jak to udělat nejsnadněji a nejrychleji. Are you cutting wood here? Sekáte tady dřevo? Yeah. So imagine you're cutting wood with the saw that is not sharp. Tak si představte sekat dřevo sekirou, která je tupá. And Achyuta Prabhu comes to this devotee and says, why don't you sharpen the saw? A přijde Achyuta Prabhu k tomu danému a řekne mu, proč si to nenabrousíš? It will go faster and easier. Jde ti to rychleji a snadněji. And he says, leave me alone, I am busy sewing. No a on řekne, nech mě na pokoji, já teďkom tady mám spoustu práce tady s tím řezáním. I have no time to sharpen the saw. Já nemám čas si naostřit tady tu pilu. So do you understand? Takže chápete to? You can invest time in sharpening the saw and saving a lot of energy. Vy můžete prostě investovat čas do toho, abyste si tu pilu nabrousili a potom vlastně si nemusíte potom do toho dát tolik energie. So how can you use your intelligence more? Tak jak můžete tu vaši inteligenci použít více? So we will speak about the seminar of this powerful tool for stimulating our intelligence. Takže v tom semináři budeme hovořit o mocném nástroji, který bude tu naši inteligenci stimulovat. And this is excellent questions. A to jsou excelentní otázky. Otázky? Questions. If you ask yourself the right question, your intelligence can work better. Když se sami sebe zeptáte správnou otázku, tak pak ta vaše inteligence může fungovat lépe. Excellent questions stimulate intelligence. Takže
že ty excelentní otázky, oni vlastně vybuzují tu inteligenci stimulate your creativity. a vybuzují tu vaši kreativnost. So we will speak about this more in the seminar. Více o tom budeme hovořit v tom semináři. Then it says here, they have short duration of life and they pass the night sleeping. A pak je tady řečeno, že lidé v Kaliuze mají krátkou dobu života a mrhají časem spaním. So of course we should pass the night sleeping. Ovšem, my musíme v noci spát. How many of you are sleeping at night? Kolik z vás spíte v noci? How many of you are not sleeping at night? Kdo z vás nespí v noci? I mean, do have insomnia. Kdo má prostě problém se spánkem? Mahajuti Maharaj used to have insomnia when I was serving him. Couldn't sleep. Mahajuti Maharaj měl tenhle problém a když jsem mu sloužil, tak prostě on nemohl spát. Sometimes devotees read that Goswamis have slept little. Někdy udaní čtou, že Gosvámiové spali velice málo. And they start to reduce their sleeping A oni začali postupně ten svůj spánek omezovat. and become sick. A pak onemocněli. So you have to see how much you need to sleep. Takže my musíme vidět, kolik potřebujeme spát. We cannot imitate Goswamis. Nemůžeme napodobovat Gosvámie. Then if you are rested and fresh, you can do service whole day. Protože jestli jsi odpočatý a svěží, tak můžeš celý den dělat službu. And the last point in the verse is that these activities are for nothing. A závěrečný bod v tomto verši je řečeno, že všechny tyhle činnosti jsou na nic. They are all meant for sense enjoyment. Takže všechny jsou určeny jenom ke smyslovému požitku. Now, can we get the Bhagavad Gita in Czech and in English? We want to look at one verse. Prosím podat Bhagavad Gitu v angličtině a v češtině. Chceme se podívat na jeden verš. 269. 269. It speaks about the night and the day for the introspective sage and the embodied soul. Sloka 269 hovoří o dnu a o noci pro introspektivního světce a pro obyčejného člověka. You can read the translation. Překlad. To, co je pro všechny bytosti nocí, je časem bdění pro toho, kdo ovládá sám sebe. A to, co je pro všechny bytosti čas bdění, je pro toho, kdo zkoumá své nitro, naopak noc. So, the values of a devotee and the values of a materialistic person are completely different. Že hodnoty oddaných a hodnoty materialistických lidí se úplně liší. And this is described in this verse of the Gita. A to je popsáno v tomto verši Gity. Now, sometimes the values of a devotee are mixed with the materialistic values. A někdy se však hodnoty oddaného míchají s těmi materialistickými hodnotami. Maybe you have attraction to something material, Možná vás přitahuje něco hmotného. and maybe you publicly or secretly drink something or watch something. A nebo někdy po tajnu vlastně něco pijete, anebo na něco se díváte. So how many of you are on Facebook? Kolik z vás je na Facebooku? So on Facebook we usually present ourselves as very intelligent, happy. Že na Facebooku se často prezentujeme jako někdo, kdo je inteligentní a šťastný, well dressed. pěkně oblečený, We have first class food. máme prvotřídní jídlo, We visit amazing places like Disneyland navštěvujeme úžasná místa, jako třeba Disneyland, or Vrindavan, ne, Vrindavan, Mayapur. And we show the world, this is me in Vrindavan. a ukazujeme světu, to jsem já tady ve Vrindavanu. Can't you see, this is me in Vrindavan. Vidíte, to jsem já ve Vrindavanu. But Ale
One man said Jeden člověk řekl, that we have 3 lives. že žijeme 3 životy. Our public life, Náš veřejný život, our private life, náš soukromý život and our secret life. a náš tajný život. Tiny. So public life is maybe what we present on Facebook. Takže ten veřejný život, to je většinou to, co prezentujeme na tom Facebooku. This is me, I'm happy, I'm intelligent. To jsem já, šťastný, inteligentní, I'm beautiful. jsem překrásný, With my latest tilak, s mým nejnovějším tylakem, first class, prvotřídním tylakem, or my latest makeup, nebo s mým nejnovějším make-upem, first class, prvotřídním, for Krishna. pro Krishnu. In our private life, we are at home, V našem soukromém životě tak jsme doma and maybe we show to our family members a little bit of our dark side. a možná trošku naší rodině ukazujeme tu naši temnou stránku. Maybe we untie our sika Možná nosíme doma rozvázanou šiku, or our hair, nebo vlasy rozpuštěné and we are a little private. a jsme trošku tak jako privátní. And maybe we allow ourselves to use some bad words with our family members. A někdy dokonce používáme špatná slova, když mluvíme s naší rodinou. So you don't put on Facebook, today I told my wife she's a bad cook. Vy nedáte na Facebook, že dnes jsem řekl své manželce, že je špatná kuchařka. But privately you might say this to your wife, Ale soukromí to můžeš říct, which I don't recommend. což nedoporučuju. How can you tell your wife, give feedback about cooking? Jak by měl správně se ocenit to vaření manželky? In a devotional way. Takovým oddanostním způsobem. My dear wife, Moje drahá ženo, today there is no salt in the kitri, dneska není žádná sůl v kytri. but I feel your bhakti in the kitri. Ale já pro kytri cítím bhakti. Therefore, I will just add some salt and be happy. Proto já si tam jenom přidám trošku soli a budu šťastný. This is a little bit about our private life, Takže to je něco trošku z toho našeho soukromého and života. then our secret life, A pak je náš ten tajný život. that only ourselves or maybe 1 or 2 friends know about some things about us. Že pouze my sami, anebo pár přátel, 2, vědí o něčem tajném v našem životě. Some dark secrets, Nějaké ty temné tajemství, some dark desires from the last 100 lifetimes. ty temné touhy z posledních 100 životů. I wanted to be a king Chtěl jsem být králem, or a queen nebo královnou, or a prince nebo princem, or a princess. nebo princeznou. I wanted to be in the center of attention. Chtěl jsem být středem pozornosti. Or you wanted to enjoy some intoxication Nebo chtěl si užívat nějaké intoxikace, or some fame. nebo nějaké slávy. Or maybe you have a taste for demoniac music, Možná jsi měl touhy po nějaké démonské hudbě, heavy metal. heavy metal. You really get excited by I forgot the name of the band. Metallica. Jsi opravdu zrušený z Metalliky. But even Prodigy is singing Narayan. Ale dokonce i kapela Prodigy, oni zpívají Narayan. So those of you who are attached to them, you can have a satisfaction that they are chanting the holy name. Ti z vás, kdo jste k ním připoutáni, tak můžete získat nějakou spokojenost, protože zpívají svaté jméno. So now I want to say something really, really heavy. Teďka chci říct opravdu něco velice přísného. In a soft way. Takovým jemným způsobem. You are not what you present on Facebook. Nejste tím, kým se prezentujete na Facebooku. You are what you do when no one is looking. Vy jste tím,
tou osobou, která jedná v okamžiku, když se nikdo nedívá. How many of you agree with this? Kolik z vás s tímto souhlasí? It's not true. Ale to není pravda. You are both. Vy jste obojí. But Ale if you can be the same secretly and publicly, then it's called integrity. Ale pokud dokážete být v tom soukromí a i v tom veřejném chování stejnou osobou, tak tomu se říká integrita. So here it speaks about the night and the day. Tady se hovoří o dnu a o noci, So this can be compared to the dark side of our character takže to se dá přirovnat k tému temnému rysu našeho charakteru. and there is a bright side of our character. A pak je ta naše světlá stránka. You have many good qualities, you are devotees. Máte spoustu dobrých vlastností, jste oddaní. So we want to diminish the dark side and increase the bright side. My chceme snížit tu temnou stránku a zvětšit tu světlou. How many of you can come after prasadam for the seminar? Kolik z vás můžete přijít po snídani na ten Oh, seminář? not everybody. Okay. Uh-huh. Oh, quite a lot. Okay. So I want to stop here because we will have discussions and I will share with you after also. What time will it be? At 10 o'clock or? Yes, 10 o'clock. Huh? So we have some time to relax. And now I want to stop here and ask if you have any questions. Já bych tady rád zastavil, protože můžeme pokračovat potom v tom semináři a teď bych se zeptal, jestli máte nějaké otázky. Yes. Slyšela jsem míru emoční inteligenci, že údajně by měli používat emoční inteligenci, So I heard about emotional intelligence. So if you can speak more about this, how to use it for devotees. I will speak in the seminar. Ano, o emoční inteligenci budu hovořit v semináři. Will you be there? Budeš tam? So there is a part 3 called Expand Your Intelligence, and in this part I will speak. Bude tam taková třetí část, která se nazývá Rozšiř svoji inteligenci a v té části o tom budu hovořit. If I don't speak, please remind me again. Jestli by se tak nestalo, tak prosím připomeň to. Okay, next. Další. Thank you very much for letting me come here. Achyuta Gotra Prabhu said that this is a wonderful community. Děkuji, že jste mi dovolili sem přijít. Achyuta Gotra Prabhu se zmínil, že jste úžasná komunita. So I'm very happy to be here. Jsem velice šťastný, že jsem tady. Yes? že jeden z transcendentálních rysů božské osoby je, že je věrná pravdě. So one of the characteristic of a saintly person is that he, how to say, he's devoted to the truth. Mm-hmm. So, if you can explain this. This is a very good question. Velice dobrá otázka. It is said, Satyam bruyat priyam bruyat, that the truth should be spoken palatably. Řečeno, že pravda by se měla říkat příjemným způsobem. But in the 10th chapter, Srila Prabhupada is explaining of the Gita, Srila Prabhupada is explaining Satyam, truthfulness. Ale v 10. kapitole Bhagavad Gita Srila Prabhupada vysvětluje Satyam, pravdomluvnost. And he said that sometimes uncompromisingly we have to speak the truth. A říká, že někdy je potřeba bez kompromisu říct si pravdu. He's mentioning that if the thief is stealing, then we should say this. Říká, že pokud zloděj krade, tak bychom to měli říct. So many people bring their cheating tendency to ISKCON and then they try to justify it with shastric references. Hodně osob přivádí do ISKCONu ten svůj sklon podvádět a snaží se to ospravedlňovat výroky ze šáster. Even happens to leaders.
Dokonce se to děje i našim vůdcům. You have heard the fairy tale King's New Clothes? Slyšeli jste pohádku o králi, císařovi nové šaty? So I think here, like also in my country, Russia, devotees are more scared and more respectful to authorities. Myslím, že tady v této zemi a taky v Rusku a v mé zemi, tak lidé mají obecně takový strach z autority. In the West, they criticize more easily. Na západě oni snadněji kritizují autoritu. So maybe sometimes the leader or leaders are doing something wrong, but because they're leaders, you don't say it. A někdy se stává, že někdo z vůdců dělá něco špatně, ale vy to neřeknete, protože se bojíte o ně vůdce. But Srila Prabhupada is saying, once he said to Bali Mardan, why no one said anything about one issue that was heavy? A Srila Prabhupada jednou hovořil s Bali Mardanem a řekl mu, proč ostatní neřekli nějakou věc, která byla velice závažná. So we have an example of King Vena and the Brahmanas. Máme příklad krále Vény a Brahmanu. They tolerated him for some time and then they said, now it's enough. Oni ho nějakou dobu tolerovali, ale pak už řekli, tak tohle už stačí. So at some point we have to say, now it's enough of cheating, enough of abuse, enough of misuse of the scriptures, using bhakti to justify abuse. Takže v jednom okamžiku musíme říci, a už dost tady toho zneužívání, a používání bhakti k ospravedlňování nějakého zneužívání. So it's very important that you have someone you trust and you can tell them openly what hurts you. Je potřeba, abyste měli někoho, komu věříte a otevřeně mu dokázali říct, co vás trápí. And of course, we also should use our intelligence how to say the truth and when to say the truth. A ovšem, měli bychom používat inteligenci, jak tu pravdu říkat a kdy ji říkat. When I was in America, people there, they say, we are very straightforward. This means they tell you to your face what they think about your faults. Když jsem byl v Americe, tak lidé mi říkali, že jsou tam hodně přímočaří a že každému hnedka do očí vpálí to, co na něm vidí, že jsou chyby. We tell you the truth. Prostě a říkají, my říkáme pravdu. And I asked them, and are you ready to hear the truth about yourself? A já jsem se jich zeptal, a jste připraveni slyšet taky pravdu o sobě? There was silence. A najednou bylo ticho. Maybe 40 devotees, 50 devotees. Možná tam bylo 40-50 dodaných. There was silence. A bylo ticho. So if you are ready to tell me the truth about me, you should be ready to hear also the truth about you from me. Jestli jste tedy připraveni říct si pravdu o mně, mi do očí, tak zase musíte být připraveni slyšet taky pravdu o vás. And also we shouldn't speak the truth only about faults, we should speak about good qualities. A ovšem, my bychom neměli říkat pravdu jenom o těch chybách, ale taky o těch dobrých vlastnostech. I was working once with a leader who thought that his main duty is to correct. Jednou jsem pracoval s lídrem, který si myslel, že jeho povinností je neustále opravovat. But I was thinking that, okay, your duty is 10% or 20% to correct and 80 or 90% to encourage. A já jsem mu říkal, ano, možná z 10% je tvoje povinnost opravovat, ale zbytek těch 80-90% bys měl inspirovat. And many educators say that this ratio should be 5-1, some say it should be 7-1. A pracovat na tom, aby ten poměr tady tohle bylo, někteří říkají 5:1 a někteří říkají 7:2. Imagine if we have a rule. Představte si, že bychom měli takové pravidlo. For every criticism of a devotee, you have to glorify him 7 times more. Kdykoliv řekneš nějakou kritiku o danému, tak bys ho měl zase 7krát chválit. So this is so hard. A to je tak těžké. You will give up criticism like this. Bys si tak snadno bys si zanechal toho kritizování. Because you know I have to do this huge austerity of glorifying him 7 times.
Protože víš, že za každou jednou kritikou ho musím 7krát prostě chválit a to je velké odříkání pro mě. So these are some reflections about the truth. Takže to jsou nějaké jenom takové postřehy ohledně té pravdomluvnosti. Okay? To mě odpovídá na tu otázku, že někdy slychávám, že on se považuje za pokročilého daného, ale dělá tohle, tamto, takže to není moc jako symptom pokročilosti. To je otázka? No, že mě to odpověděla na tu So you answered me the point that sometimes devotee is very elevated and doing nice things, but how to understand that he also doing some wrong things and he has some mistakes. It will become revealed somehow. Ano, nějakým způsobem to bude vyjeveno. Some other people will get to know this. Někteří prostě tohle zmíní. Si to všimnou. In ISKCON it's good that you cannot hide for a long time. V ISKCONu je to dobré, protože nemůžete ty věci ukrývat dlouhou dobu. Although also we have a record that there was wrongdoing for many years sometimes. Ovšem jsou případy, že někdo dělal špatné věci opravdu dlouho. So the reason is that we learn what's wrong, what's not to do, what not to do. Takže měli bychom se z toho poučit a takhle vědět, kterýma věcem se vyhnout a nedělat. You can say why Krishna allowed this leader to do wrong for 10 years or 15 years. Můžete se zeptat, jak je možné, že Krishna to dovolil, že tenhle líder jednal špatně 10-15 let? I may say because Krishna wants you to be a leader and show how not to do these things. A já na to můžu odpovědět, že ten důvod je možná to, že Krishna chce, aby ty se stal taky vůdcem a on ti chtěl ukázat, jak to nedělat. Or Krishna wants you to understand 100% this is wrong. A nebo že Krishna chce, aby si 100% pochopil, že toto je špatně. So nothing is an accident. Takže nic není náhoda. If people doing wrong, we are learning what not to do. Když lidé jednají špatně, tak my se z toho učíme, co je tou chybou. And we avoid them. A vyhýbáme se jim. Is that okay? Je to v pořádku? Okay, so thank you very much. We will stop here. And if you have time, please come at 10 o'clock. We will continue. Hare Krishna, Srila Prabhupada ki jai. Děkuji vám mnohokrát a pokud máte čas, tak přijďte v 10 hodin, budeme pokračovat.